Milí diváci, vítejte na Plesku a vezmeme to od podlahy. Miloš Bok, dirigent, skladatel, klavírista, sbormistr, varhaník, hudební publicista a pedagog. Před několika lety Vody kultury rozvířil fenomén úpravy hymny Kde domov můj, to vše spojeno se jménem Bok. Níže nejprve malých skladatelů v medailonek, pak necháme mluvit Miloše Boka. Vystudoval na Pražské konzervatoři obor klavír. V letech 1982 až 84 byl v klavíru taktéž žákem světoznámého pianisty Ivana Moravce. V letech 1981 až 1989 získal na různých českých národních i mezinárodních klavírních soutěžích celkem 6 cen. Autodidakt v kompozici, neboť skladbu pro rozpor názorů oficiálně studovat nemohl, jak uvádí. Na webu milošbok.com čteme. Za minulého režimu mu bylo taktéž zabráněno studovat dirigování, to nicméně přesto vystudoval, ale již po sametu, a to u vynikajícího dirigenta filmové hudby Maria Klemence, opět na Pražské konzervatoři. Pro své postoje o sobě říká, že ty byly důvodem, proč se nestal součástí dnešního hudebně kulturního establishmentu a proč cítí jisté solitérství v úsilí za svobodnější umění a očištění poměrů v klasicko-hudebním oboru. Pro tyto důvody se nicméně věnuje pedagogické dráze alespoň, je to tudíž jeho celoživotní poslání. Cituji dále z jeho webu. V roce 1992 z uměleckých důvodů odchází z Prahy do pohraničí sloužit církvi jako varhaník. Započal se tím také jeho rozchod s pražskou takzvanou liberální společností, ke které později zaujal dosti radikálně kritický postoj. Říká, že jeho dráha umělce tím byla zkomplikována definitivně. No a nyní se kanál Plesk má možnost zeptat napřímo Miloše Boka, jak to bylo s uměleckým upravením naší české státní hymny, o níž byl ve své době požádán, zvláště když vidíme, jak něco podobného není na Slovensku. Tam mají to rošovou úpravu hymny slovenské, budí v tamní společnosti o nic menší vášně, než jak tomu bylo před pár lety u nás. Šlo-li o Bokovu úpravu hymny Kde domov můj? Jde-li o úspěšné momenty tvorby a o spolupráci s umělci zvučných jmen, to se skladatelem Bokem probereme v navazujících pořadech. Pane Boku, vítejte v programu, krátce už, jak to bylo s hymnou a vámi. Tak, dobrý den. Tak já to zkusím už rovnou trošku všechno ujasňovat. Dobře. Takže, myslím si, že určitě je legitimní oživovat, obrozovat a trošku modernizovat určitý státní symbol, jako je například hymna. V každém případě, protože ta Škroubova píseň je stará přes 200 roků. Samozřejmě, že ten originál toho Škroupa tehdy byl pro potřeby jako přímo státní hymny nepoužitelný tak, jak myšlen v té divadelní hře. Takže vzhledem tomu, že píseň se líbila Čechům a byla víc a víc frekventovaná v tom 19. století, tak je jasný, že se začaly dělat nějaké úpravy. Samozřejmě to mohlo být třeba spontánní, ale potom později, když už se prostě nějakým způsobem rozhodlo, že to bude ta česká hymna, tak se udělala tehdy nějaká oficiální, řekl bych, státem uznaná varianta, která byla jistě státem iniciovaná tehdy, a to je zhruba před necelými 100 lety. A vzhledem tomu, že to bylo před těmi 100 lety, tak z toho vyplývá, že ten instrumentačně harmonický obsah té úpravy hymny, té melodie Kde domov můj, vypadal nějak zhruba, vycházel z takových jako čistě dvořákovsko-smetanovských tradic, dejme tomu. Což určitě je velmi pěkný, je to nosný, je to pro lidi čitelný a nic proti tomu. No, ale samozřejmě doba jde nějakým způsobem dál a jak si vyplývá jako jasně potřeba, že ta věc se může nějakým způsobem jako zaktualizovat a dát do toho nějaký aktuálnější, soudobější projevy, které víc odpovídají té mentalitě té doby.
Mimochodem si tímhle tím způsobem v uvozovkách jakoby zmodernizovala nebo trošku překabátila jiným zvukem a jinou instrumentací svoji hymnu i řada států. A mnohé ty věci jsou velmi pěkný a pučný a je to prostě krok kupředu. Tady se musí vyjasnit jedna věc, která dráždí to obyvatelstvo. Ale to obyvatelstvo za to nemůže. To obyvatelstvo není úplně plně hudebně vědomý a hudebně vzdělaný a stačí, že někdo zaštěká ze zora, oni vám chtějí zkazit hymnu, oni vám chtějí změnit hymnu. Jo? A je to přesně ten argument, kterým vyplašejí ty lidi, ale je to, já myslím, trestný čin, poplašná zpráva, jo? Jako úplně čistě. Takže my musíme rozlišovat dvě věci. Jedna věc je, že děláte novou instrumentaci a eventuálně harmonizaci nějaké té hymny neboli té melodie dané. A něco jiného je, že to změníte jako tu melodii. Jo? Takže samozřejmě, že i v mém případě se jednalo pouze o novou instrumentaci a novou harmonizaci, nové nějaké umělecké pojetí, ale je to pořád a ta Škroupova melodie. Naprosto beze změny. Dokonce jsem ještě udělal i takovou věc, že jsem v úvodu té hymny použil jakoby CD hru kraťoučkou, a to proto, aby jako dobře se dal chytit potom ten nástup právě toho zpěvu, když se třeba můžou přidat lidi a tak dále. Jo. Mimochodem takhle to měl i ten Škroup. Já jsem vlastně na rozdíl od Jeremiáše, který tu svoji takovou tu zaběhlou klasickou variantu, kterou známe, začíná rovnou z fleku, tak já jsem v tom dokonce šel ke koření toho Škroupa a nechal jsem tam jako chvilinečku tu předehříčku kratoučkatou, že zazní určitý prostě rytmický impuls, aby se vědělo, kdy se začne. Já ještě bych tady teďko řekl takovou jednu velmi podstatnou věc, která jako je absolutně důležitá, aby bylo jasno. Mně samotného vůbec nikdy nezajímala nějaká česká hymna v tom smyslu, abych na to sáhl. Nebo není to absolutně, to nebyl, vůbec se mě to netýkalo žádným způsobem. Přijel za mnou sám osobně předseda olympijského výboru, pan Jiří Kejval. Já bych tady rád zdůraznil tohle, protože nepřijel za mnou nějaký ředitel kulturáku skladná. Jo. Určitě si budeme rozumět, že pan Jiří Kejval je jako předseda olympijského výboru České republiky v podstatě VIP státní osoba. Samozřejmě, kdyby za mnou přijel ředitel hudebky tamhle z Ústí nebo ředitel kulturáku tamhle z Dolních Kotěhulek, no tak samozřejmě ho pošlu domů a řeknu, jo, tak jste se, já nevím, máte nějaký sny, tak nashledanou. Přijel za mě tenhle ten člověk, který je v podstatě vrcholným establishmentovým jaksi členem státu a hodinu mě jak si čekal nejdřív na mě hodinu a pak teda mě, když já jsem teda odkud si přišel, netušek, kdo teda, jak si mě takhle navštívil, tak hodinu teda mě vysvětloval, o co mu jde. Já jsem samozřejmě na něho poměrně nevěřil. A říkal jsem mu, si vás, jste si ale vědom, že jak si tohle je tenkej let, jo, máte to nějakým způsobem promyšlený, opravdu jako o to někdo stojí, jo, nebo protože, prosím vás, jako všechno možný se dá vytvořit a dá se to vytvořit umělecky a samozřejmě já, pokud něco udělám, tak prostě to bude umělecky na výši a prostě jako jsem zkrátel chrámový hudby a přistupu k hudbě jako ke svatý věci, samozřejmě i k hymně a bude to prostě vznešený a bude to prostě vlastenecký a bude to prostě takový, jaký si to představujete.
A mimochodem tady bych ještě chtěl říct, že on si to právě představoval nějak a představoval si to, aby na rozdíl od Jeremiášovy varianty ta hymna byla sebevědomější, vlastně i trošku delší. On taky pokukoval po druhý sloce, což jsem vyřešil v takzvaný koncertní verzi, která je jako spíše určená k takovým mimořádným situacím. Ale šlo tam hlavně o tu verzi k tomu takovým těm běžným sportovním účelům. Vlastně takhle. Já jsem naprosto nesportovní člověk. Vůbec sport jde mimo mě, jo. Ale prostě on mě tady vysvětloval nějaký svoje... já teďko opravdu vám to tlumočím, tak jako jak takzvaně, jak jsem přijal, tak to podávám dál, jo. Jako mě jsou lhostejný ty sportovci, ale on prostě tvrdil, že prostě má pocit a že takhle to ty sportovci vnímají, že ta je naše hymna v tom podání tak, jak je. O toho Jeremiáše, že jakoby je pro ten sportovní účel trochu málo sebevědomá, něco v tomhle smyslu. Já jsem mu říkal, helejte, dejte mi nějaký čas, já se na to trochu podívám, popřemýšlím, co se s tím jako dá dělat. Já bych, protože to, aby ta hymna vyzněla majestátněji a byla prostě trochu jiná tím charakterem, jako jde o to, jestli to ta melodie unese a co jde a co nejde, na to potřebuji trochu čas, vyzkoušet ty určitý harmonický postupy, které jdou nebo nejdou, když jsou na to vhodný nebo nejsou vhodný. Dejte mi prostě 14 dní, měsíc, já si to musím nějakým způsobem jako promyslet a tak dále. Proč tohle říkám? Protože ta celá dezinformační kampaň od mainstreamu vůči mně vyzněla, vzhledem k tomu, že pan Kejval okamžitě po premiéře toho předvedení té hymny jako nějakého takzvaně veřejného se okamžitě do několika hodin nejenže stáhnul z celého mediálního prostoru, ale stáhnul se úplně. To znamená, že celý ten skandál, který byl okolo toho vyvolaný, šel jenom na moji hlavu, místo toho, aby šel na hlavu Kejvala, protože Kejval si tu věc objednal a dostal to tak, jak si to objednal. A tohle chci zdůraznit z toho důvodu, že celý to vyznělo tak, že já byl nějaký uzurpátor, který nemá co dělat a jako baví se tím, že v úvozovkách tady tomu miloučkýmu národu kazí jeho krásnou hymnu. No. A tady bych právě chtěl říct, že to si teda vyprošuju, protože hudba pro mě je svatá věc a taky s tímto, jak si s touto váhou jsem tomu přistoupil. Ale vyprošuju si jednu věc tady na tom. Naopak, řada mých v úvozovkách kolegů, i když teda opravdu v úvozovkách, protože nevím, jako pan Lauer a podobný, jako já nevím, kdo všechno, skutečně bych řekl, že zprznili tu hymnu, ale oni v úvozovkách tyhle ty různý rádoby umělci a rádoby skladatelé ale prznili právě na vlastní pěst. Protože po Bauerovi nikdo nechtěl, aby tu hymnu předělával. A po těch dalších taky ne. Ty hrůzy všelijaký polorokový a já nevím co. Takže je trošku podivný a trošku zvláštní, že místo toho, aby jaksi pozornost se upřela teda na tyhle ty jaksi hrátky s tou hymnou, které jsou opravdu někdy až směšný a umělecky velmi uvojí, tak se to zaměřilo na mě, přitom já jsem jaksi dostal od této instituce, kterou předpokládám, že ta instituce je oficiální a že to existuje, i když jaksi já bydlím někde tady prostě v zapadlých Sudetech v západních Čechách a jako o světě moc nevím, jo, ale že existuje teda olympijský výbor a nějaký jeho předseda Jiří Kejval, to jako z těch za těch 20 let zaregistrovat, že to existuje, jo. Ale dobrý, prostě a dobře, musí se tohleto jako jasně teda říct, tato instituce přišla za mnou, že s důvěrou se na mě obrací a jestli teda vyhovím. A já jsem teda po velmi vážném váhání a mimochodem i v studiu právě jiných jmen, jiných států, který si to zmodernizovali nebo prostě přeinstrumentovali, tak jsem prostě, jak si se velmi tomu vážně věnoval a
a s největší odpovědností a s největší láskou k hudbě a k tomuto národu jsem, jak si dal do toho něco svýho a z toho vznikla teda ta nová varianta, která pak byla zuřivě a hnusným způsobem poplivaná nejenom obyčejnýma lidma, ale ty byly spíš vyprovokovaný právě těma skrytýma elitama. Já bych řekl, že pravděpodobně došlo k jen velmi jednoduchý věci, a to k tomu, že vlastně bylo panovi Kejvalovi zřejmě naznačeno, co si to teda dovolil oslovit jako někoho, kdo vlastně není oficiálně nějak v tom establishmentu zaháčkovaný, kdo není jako řiťolezec toho oficiálního establishmentu, že jo. To jako nebudu teď mluvit o tom, co teda já jsem tady jaksi zažil za těch 35 let od toho převratu a jakou mám pozici, ale to prostě jistě i mnozí lidé, kteří sledují podobné pořady, jako je ten váš, tak to vědí, nebo už to vědí, anebo to brzo budou vědět. Ale jde tady vlastně o to, že tady máme tak úžasnou svobodu a úžasnou demokracii, že ne každej může vlastně něco složit. A pak normálním způsobem, jak si, aby se s jeho dílem nějakým normálním úctivým způsobem nakládalo. Tady právě bohužel je to strašný, že když někdo nepatří mezi ty lidi, když někdo jaksi není novzhledem těchto takzvaných podivných, prohodnotových, prozápadních elit, tak je s ním naprosto libovolně možno zacházet tímhletím brutálním způsobem, co předvedli. A pan předseda Kejval se úplně klidně s dovolením těchto elit ztratil na 2 měsíce úplně. Jakože odjel ne že na Kanárské ostrovy, ale na Mars. Takže takhle ty věci jsou a myslím si, že možná vás teď samotného ještě napadne něco, co k tomu, jakým směrem byste třeba mohl tu ještě směrovat nějaký upřesňující třeba dotazy k té věci. Umělci to mají těžké v tom, že se historicky promotérství musí jakoby vykupovat mírou loajality, to je asi nadčasový problém, ale zastavme se možná u otázky autenticity hymny technicky. Úprava čeho a v jaké míře hymnu ozvláštní, ale co už by třeba bylo příliš, zvlášť když vidíme protichůdné reakce na samu snahu dát něčemu novou fazónu. Já si myslím, že je to především velmi snadná laciné téma, který se může takhle zneužít. Já to vidím i na tom Slovensku, tam je to teda ještě navíc hodně spolitizovaný, ale je to vlastně něco podobného, protože já taky nepatřím mezi ty takzvaně oficiálně uznané umělce, kteří prostě jsou patolízali tohohle režimu. A tam vlastně na tom Slovensku dochází k něčemu podobnému. A je to strašně lehce zneužitelný, protože lidi, vlastně obecně lidi ve finále musí nějakým způsobem akceptovat ty elity. Protože běžný člověk nerozumí hudbě. To znamená, že po takové té hudebně odborné stránce se i ten obyčejný člověk vlastně nakonec ve finále musí opřít o nějaký jakože autority. Ale je teda pravdou, že ty autority vlastně moc nejsou žádný, respektive takhle to dneska vůbec nikdo nevnímá. A nebo dneska ty autority jsou trochu směšný, jo, protože třeba by někdo řekl, no von Karel Gott řekl, že to je dobrý, tak to bude asi dobrý, jo, nebo on nějaký, já nevím kdo, třeba Jiřinka Bohdalová to řekla, že to je dobrý, tak jo, lidi trošku dneska mají jako tendenci takhle trochu jako až povrchně to vidět, že prostě nějaký někdo, kdo má to takzvané jméno, tak jako něco zhodnotí kladně, tak mu jako budem věřit, jo.
Tady je bohužel problém, a to se přesně stalo i tady mně teďko, že já jsem ve velké nemilosti u takzvaných oficiálních hudebních odborných elit, kteří, dejme tomu, opanujou stanici Vltavu a ty různý všelijaký orchestry tady tam to vedou a tak dál. Takže samozřejmě celá ta kampaň začala tím, že tyhle ty elity viděli úžasnou možnost se mě mstít za moje postoje a vůbec za moje jaksi hudební působení, který bylo předtím, a je to prostě strašně, dostala se jim vlastně do ruky vynikající zbraň, že? Protože oni vlastně svým způsobem poštvávali proti mně ten obecný lid, jeho, ale já jsem součástí, že? Protože oni to vlastně hráli tak, že já jsem ta elita. No logicky, že jo, protože co jako jsou ty umělci, no dneska, že jo, jsou vnímaný, že jsou to nějaký jakože elity, ale ona to není tak úplně pravda, jo, protože ta umělecká branže, to je, tam jsou jako řadoví pěšáci a pak jsou tam jako vyšší, že jo, jsou ty elity, no. Takže tady bych řekl, že to je strašně tenkej let a že se jim Ale zase, který umělec mívá přímo na ruších usláno, jak se říká. Vždyť i Mozart si vyslechl kritiku od císaře pána, že má v kompozici příliš mnoho not. Tak toto zaznělo ve filmu Amadeus. Není v tom vlastně spíše kolegiální závist některých, kteří mají jednak vlastní umělecké ambice a za druhé možná tu možnost házet klacky pod nohy? Možná, že společenský humbuk je v tomto smyslu druhotný. Je to takhle jednoduchý a ještě teda navíc nebudu naprosto jaksi zapírat, že ta moje hymna, ta moje verze té hymny jako je náročnější než ta Jeremiášova. Jako myslím si, že to je velkolepá, pěkná věc, ale jako je mi jasný, že jako může se to setkat jako s určitým odporem u nějakých lidí, kteří vůbec nerozumějí ty klasické hudby. A naopak, lidi, kteří té klasické hudbě rozumějí, tak můžou v ní objevit velké věci jako a zhodnotit to vysoko. A to taky se stalo. To mnoho lidí takhle samozřejmě zhodnotilo velmi vysoko. Ale mimochodem i ty laici obyčejní, záleží na tom, jaký kdo má vůbec k tomu přístup a jak to kdo jako pochopí, že jo. Ale ještě jsme tam nějakou jednu věc opomenuli v té vaší otázce. Asi teďko zkusím. Ta technická stránka věci, vlastně, kdy ta hudba nestrácí tu určitou původnost, pokud bychom na tom dělili pět, a co z ní dělá věc jenom teda inovovanou, to znamená, že se tam ozvláštní, ale nepoškodí se ten původní vlastně tvar, teda řekněme. Čistě technicky tam samozřejmě ta melodie jasně je od počátku do konce, pouze je tou instrumentací, tím celkovým zvukem jakoby trošku rafinovaněji obalená než u toho Jeremiáše. Ten Jeremiáš je v podstatě, tak když bych řekl stupidní, tak to je příliš negativní slovo, ale je to prostě takový obyčejný. Což ano, souhlasím s tím, že i tady se musí zvolit opatrně ta hranice, aby prostě ta věc byla pořád tou hymnou, že jo? Aby už z toho už nebylo něco, co se jmenuje variace na národní hymnu. Nebo já nevím, mě napadlo, že jo, Antonín Dvořák tu hymnu naší zpracovává ve své skladbě Můj domov, že jo, v symfonické skladbě, a tam samozřejmě už je to něco jiného. Tam prostě pouze používá ten motiv, ale ta skladba prostě už je taky o něčem jiným a je to něco jiného. Tak tohle ne, tohle je opravdu ten škrouk, dokonce včetně té zaťoučký předehřičky. A ještě bych řekl toto. Hodnota díla je mimo jiné daná i tím, že právě se v ní ten autor nějakým způsobem odrazí. Protože i mimochodem já bych mohl klidně k tomu přistoupit taky tím obyčejnským a trošku jednodušším a způsobem a usnadnit si ten úkol. Ale to jsem nechtěl. Protože jsem si říkal, že jestliže se po 90 letech na to sáhne,
tak je důležitý to udělat nadčasově, aby to vydrželo dalších 90 let. Ještě já bych tam trošku malinko řekl, mimochodem to mě potěšil pan Žantovský, že to popsal docela dobře, protože ano, ta moje varianta vychází jako v tom zvuku víc jako z pozdnějších romantiků, to znamená jako trošku z Wagnera, Elgara, Rachmaninova, a já bych právě řekl, i trošku je v tom určitý ten monumentální tembr, řekněme, filmový hudby, ale teď to nemyslím jako pejorativně, protože i v tomhle oboru vznikají výborný díla, ale to je něco, co už symbolizuje tu naší jako moderní dobu přelomu 20. a 21. století. A dobrá, kvalitní filmová hudba je ve své instrumentaci napřímo inspirovaná těma pozdníma romantikama. Jo? Takže tam je skutečně i tato jako nějaká určitá vazba. A je jasný, že nemusí se každému líbit moje hudba. To jako, jak si každý má samozřejmě právo na to, že může říct, mně se to jako třeba nelíbí, jo, nebo to může být, jo, mně se taky lecos nelíbí. Ale myslím si, že ne každý, kdo tohle řekne, tak je veden opravdu nějakými čistými úmysly, taky často to je prostě, jak byste to už naznačil, může tam být nepřejícnost, závist, prostě nějaký osobní problémy, jo. Mezi náma hudebníkama a jsou toho dějiny hudby, jsou toho příkladem, že i docela velký géniové v hudbě, když mluvili o svých kolegách, třeba i v tom 18. 19. století, tak často se pomýlili. Ale je otázka, jestli to pomýlení ve skutečnosti nebyla zaujatost. Protože že by Robert Schumann neměl dostatek jaksi vědomostí a citu, aby nebyl schopný rozpoznat naprostou genialitu Listovy sonáty, která mu byla věnovaná, no je to trochu divný, jo. Já si spíš myslím, že ten Schumann byl prostě zaujatý. Viděl, že to je něco, co ho ještě přesahuje, jo, co přesahuje jeho chápání, a proto se o tom vlastně vyjádřil tak trochu nelibě. Ale myslím si, že to je právě proto, že sám jako geniální skladatel tak nějak rozpoznal, že tady je nějaký ještě jiný génius, který míří daleko dál. Jo. Takže chtěl jsem říct, nemyslete si laici všichni, že když někdo, a může to být klidně takzvaný odborník v úvozovkách nebo bez úvozovek, se vyjádří o něčem jakoby rádoby tak trošku blahoskně a posměšně a já nevím co, vy nikdy nevíte, co ten člověk má ve skutečnosti v hlavě a co, jako z jakého důvodu vlastně takhle mluví. Jedna věc je pak hudba estetická, poslechová, další třeba oficiální, náležející ke státním symbolům a vlastně i symbolům národní identity. Antonín Dvořák, nevím, jak byl přímo blízek toho, aby napsal tu hymnu USA, ale každopádně z toho sešlo. Možná bychom se dívali, kdybychom znali všechny důvody. Ano. No je to velký úkol, já jako vůbec neříkám, že ne, jo. A věřím tomu, že až ta moje varianta zazní jako při nějaký příležitosti, protože totiž ještě s tou hudbou je to tak, ta hudba musí zaznít. Dokud se tady takhle bavíme, tak se nebavíme o ničem vlastně. I ty moje slova, které tady půl hodiny už říkám, jsou jenom slova, které jsou ve větru. Jako dokud se ta věc nepustí, dokud se neprovede, dokud nezazní tam, kde má, někde při takových příležitostech, tak hudba žije jenom tím, že se hraje, že jo. Takže já naprosto pevně věřím, že možná to není daleko a stane se to hymnou, vlasteneckou hymnou, jo.
třeba, jo, nebo něco takového. Je to jen, je to otázka času, jo. A pak ještě, ještě bych řekl těm technickým věcem, že ta hudba obecně, jo, má vždycky takovou tu technickou stránku věci. A mimochodem, to bych se teda jako docela, jako, to bych si vyprošoval, že i řada mých odpůrců naprosto, který jako se mnou nesouhlasí třeba v estetickém pojetí a v mých estetických pohledech na umění a na hudbu, který já mám velmi konzervativní a velmi jako duchovní a tak dále a s tím nesouhlasí, tak ale respektujou, že umím velmi dobře instrumentovat. Jo? Takže jsou technické věci a jsou duchovní věci. A ty čistě technické věci, ty jsou, řekl bych, když není někdo zaujatý, tak jsou rozpoznatelný. Jo. A pak ty esteticko-duchovní věci, tam samozřejmě už je to jako vyšší dívčí škola trochu v tom smyslu, že může opravdu někdo říct, mně se to nelíbí. No ale já můžu taky říct, že se mně nelíbí Bach. No tak si to řeknu a možná si budu myslet, že jsem nějaký, já nevím, hrdina země koule, ale spíš miliardy lidí si o mě budou myslet, že jsem idiot, jo. Takže ono, jo, jako znovu říkám, každý může zkritizovat všechno, cokoliv, jo, ale je otázka, jo, tamhle se posměšně vyjádřil o Beethovenově C-dur mši nějaký ten Esterházy, ten šlechtic, jo, posměšně tam něco vykládá a má smůlu. Má smůlu. Ta hudba je skvělá, geniální a dneska už to víme, jo. A ten Esterházy to řekl jenom proto, že si tu drzost takovouhle a blahosklonost mohl dovolit, protože se ta Beethovenova mše ještě nehrála v té budoucnosti těch dalších 50-100 let, kdy si všichni ujasnějí, že to je geniální. Jo? Takže pozor, jo. Pozor. Ty věci potřebují svůj čas, aby mohli žít, aby mohli tu svoji kvalitu vlastně teprve ukázat, že jo. Jo. Ale jako vykřiknout něco je z Rágora, to je strašně jednoduchý a to může každej. Jo. To tamhle se vysmívali, já nevím, i v Anglii Dvořákovýmu, já nevím, Requiem a svatý Ludmile. A kde jsou ty lidi dneska a kde je ten Dvořák s tou svatou Milou, že? Jedno z nejgeniálnějších jeho děl. Jo, no. A takhle to tomu. No a pak je tu další věc. Jak je hymna občany, možná řeknu i umělci, všeobecně vnímána? Jak moc je to důležitý prvek v národním cítění? Někteří z nás občas doslova přemýšlejí, co z člověka dělá Čecha, a na přímou otázku nikoli každý vzpomene si i hned na hymnu. Možná proto se tu mísí s tím vším i snažší ocenění čehokoliv zahraničního, než toho vlastního domácího. Strašně se zničila kvalita a úroveň skladatelů a hudby během posledních 100 let, takže máme smůlu. Protože v době, kdy Jeremiáš udělal tu svoji úpravu, tak žili ještě naprosto nespochybnitelný autority hudební, já nevím, Josef Suk, Vítězslav Novák, jo, nebo někdo takovej, který prostě mohl tehdy říct, ano, tohleto je velmi pěkná erudovaná instrumentace, to je hodno teda tohoto, jak si úkolu se toho zhostit. A všichni by srazili paty a nikdo mi neřekl ani slovo. A nebyl by žádný problém. Jenomže problém je dneska v tom, že za těch 100 let ta hudba a hudební úroveň takovým způsobem zdevalvovala, že dneska tyto autority v podstatě neexistují. A když existují, tak jsou bezcharakterní. Takže vám neřeknou pravdu o té věci. A laik se jako nemůže na ně spolehnout. Ale může se spolehnout na svoje vlastní srdce a na svoje vlastní cítění. A to vlastně je to, co bychom všichni měli dělat. Měli bychom se totiž spolehnout na svoje vlastní srdce, na svoje vlastní cítění a nestydět se za to, že se jako budeme míjet s těma takzvanýma elitama, protože ty elity jsou často dneska podvodný, anebo jsou úplně mimo, jo. Anebo jsou bezcharakterní.
Ale já jsem tam ještě jedna věc, tam v téhle souvislosti napadla důležitá, já si zkusím ještě vzpomenout, když tak se třeba ještě zeptejte, ještě něco mi tam uteklo, jako podstatního, co se týče tady tohohle toho všeho. Co to znamená? Jo? No, co, já myslím, že to pořád něco znamená, samozřejmě. Jo, určitě, jako určitě jo. Jo, už vím, ano, takhle. Nikdo vám, Čecháčkové, nebere toho vašeho Jeremiáše. Pamatujte se. Tady pouze měla vzniknout alternativní varianta pro sportovce. Jako já nevím, jestli ty sportovci o to opravdu stáli. Mně řekl pan Kejval, že ano, ale jako já to nejsem zkompetentní to posoudit, já nevím. Já jsem jenom obyčejný vesnický tady varník, jo. Co já vím o nějakých sportovcích? Nic. Ale přetlumočil mi to pan Kejval. A pan Kejval v tu chvíli pro mě autorita byl za ty sportovce. Co by nebyl, že jo, nakonec. No, takže měla pouze vzniknout jiná varianta. Nikdo netvrdil, že tady někdo násilím to někomu bude vnucovat. Absolutně ne. Jeremiášova hymna prostě dál funguje a může dál fungovat. A o to vůbec nejde, že i tohle to je třeba ujasnit. Prostě ta celá hysterie okolo toho byla naprosto uměle vyvolaná. Bylo to jako velký svinstvo. Já jsem neměl absolutně možnost se obhájit nikde. Nepustili mě nikam. Do Vltavy mě nepustili. Tam o tom nalhali takový neuvěřitelný věci. No, prostě je to jako trochu smutný celý, ale jako nic, no. My si nic nezasloužíme. To nejde nic jeho říct, jo. Na vaší webovce milošbok.com si diváci konečně vaši úpravu hymny mohou poslechnout, ať o tom tady neteoretizujeme jenom a pouze. Takže přátelé, navštivte webovku pana skladatele a poslechněte si jeho úpravu hymny. Tam jsou 4 varianty a je tam i v těch dílech, když se rozklikne ta hymna, jako tak se tam je tam celý ten celý podrobný popis celý té anabáze a vůbec celého vzniku té myšlenky a jak to vůbec jako celý proběhlo a ty informace tam jsou. Samozřejmě. Ale je teda docela pozoruhodný, že my jsme dneska vlastně spolu o tom poprvé mluvíme po 7 letech, což teda vůbec nesvědčí nic dobrýho o stavu této společnosti, o stavu takzvané demokracie, o stavu takzvaného svoboda slova v téhle zemi. A je to v podstatě 5 na vysvědčení tady takzvané demokracie západní, bohužel, protože jediný, co umějí, je, když je ho nepohodlnej a ještě dokonce něco umí, tak ho zničit, zlikvidovat, pošpinit a to je jediný, co tady umíme a národ tomu ještě přizvukuje, ačkoliv je v tom byl teda, v tomto případě byl samozřejmě zneužitej, ale ono to taky o něčem svědčí trochu, protože my jsme takový trochu národ podivnej. To totiž není nikde jinde, jo. V jiných národech, já nevím, že tady koukneme vedle Polsko, nebo i ty Němci, jo, nebo Maďaři, nebo Rusové, jo, mají takovou vlastnost, že si vážej, jako vždycky ta závist nějaká tam všude je v těch oborech, jo, to jako je, jo, ale obecně je tam tendence, že si ty lidi vážejí svých lidí, který Bůh tam zrodil jako s tím talentem pro tu zemi. Protože chápou, že vás nemůže prezentovat nula nebo polonula. Vás, jako aby ten národ byl opravdu potom nějakým způsobem viděný s úctou zvenčí, tak vás musí reprezentovat někdo schopnej. A ty schopnosti jsou dány Bohem. A kdo nevěří, tak ať si myslí, že to je příroda, nebo Děda Mráz, nebo ufoni, to je jedno, jo. Ale někým to musí, jako není to zásluha toho člověka. A proto vlastně je
jako důležitý, že ty národy si vážejí těch svých lidí. Maďaři si velmi vážejí Lista, jo, třeba. No, protože se tam narodil a opravdu vlastně proslavil ten národ, jo, a tak navíc to vážejí, jo. A Rusové si vážejí svých umělců taky, že jo, a Poláci si vážejí Chopina, že jo, milujou, že jo. A jenom my se tady tak trošku vysmíváme tomu Smetanovi. Dvořákovi míň. Ale a mimochodem Smetana neměl problém s Němci tehdy. Smetana měl problém s Čechy. Jo? Všechny ty potíže, které byly okolo něho a to dělali Češi. To dělali závistiví, nepřející, zakomplexovaní Češi. Český národ je velmi zvláštní v tomto. Zatímco jiný národy se chlubí se lidmi, kteří z nich vyšli a něco umí, tak Češi mají tu tendenci tyto lidi zničit, umlčet, ponížit a místo nich se předvádět s různýma polotalentama, polonulama a ty vynášet do nebes. To je skutečně naše mentalita a je to zkáza tohodle národa a mimochodem se to teď už projevuje jako v tom masovějším měřítku a proto jsme tady takový zoufalci. I teďko v té celkové situaci. To totiž není náhoda. To je totiž výsledek tady těchto všech věcí. Hudba je mocná čarodějka, podobně jako láska, takže snad si to všech posluchači cestičku najde. Věřme, že klíčové záležitosti kultury nebudou vnímateli odpírány, že se v tomto smyslu vynasnaží lépe média veřejné služby. Snad se poměry zlepší v tomto tedy smyslu. Náš pořad se chýlí ke konci, kontaktu na vás bych využil, pane skladateli, častěji. Situace v kultuře je jistě důležitá věc, takže se neloučíme. Těším se na další rozhovor a teď poprosím ještě o nějakou finální úvahu. Já myslím, že to takový, jako, taková naděje jako celkově je, že všichni máme pořád šanci se obrátit. Jo? Obrátit se prostě, a teď to nemyslím jenom, že se někdo obrátí jako ve víře, třeba k Bohu, jo, nebo tak, ale obrátit se prostě od zla k dobru, očistit si srdce, očistit si oči, aby jsme viděli věci jasněji, protože oni nám, jaksi naše hříchy a naše neschopnosti, naše nedokonalosti nám někdy zavírají jako pohled, který pak máme nezaostřený a nevidíme věci. Takže bych řekl, ta naděje v tom, že pořád jako svět jde dopředu, že vlastně se rodí nový děti a vzniká nová generace, která třeba bude jiná, třeba se na ty věci už podívá bez předsudků na některé. V tom bych viděl takovou jako naději, no, že ty věci tak nějak plynou trochu mimo nás a dokud ještě prostě čas tady je, běží svět, taky my můžeme ještě jako zažívat taky hezký věci, když budeme chtít. A to je taková naděje, no, řekl.